Ahoj, vítám vás u dalšího videa ZX Plane 11 a dneska tady máme předposlední let naší menší série, kde se inspirujeme videem letem do Karibiku od Travel Servisu, nebo respektive to video není od Travel Servisu, každopádně my letíme s Travel Servisem. Dneska si teda dáme předposlední let a to je let z mexického města Cancún na Azorské ostrovy, konkrétně to bude na letiště Laez International Airport, což je zhruba uprostřed a severně azorských, na azorských ostrovech. Aktuálně teda bordujeme v Cancúnu, nacházíme se teda na stanici 27, kde jsme minule skončili. No a dneska si přeletíme polovinu Atlantiku a pokusíme se bezpečně doletět na Azory, no a potom příště do Prahy zpátky. Máme tady Boeinga 737-800 společnosti Travel Service, klasika. Oscar Kilo Tango Victor Sierra. No a jak si můžete všimnout, tak vlevo nám probíhá refueling, protože potřebujeme úplně plný nádrže, protože kilometrově je to nejdelší let, ale naštěstí nám nahoře bude pomáhat vítr, který budeme mít celou dobu skoro tailwind, takže to nebude zas tak dlouhý. Je to etopsovaný let na 180 minut, takže máme tento let etopsovaný a to si pak ukážeme ještě na palubě. První final, nebo respektive první počáteční výška bude flight level 330 a potom nejspíš to bude 370. Tak jo, já myslím, že jsem řekl všechno a můžeme se vrhnout do kokpitu. Klasicky si nalezeme k nám, tak doleva, no a sedneme si na naše místo. Lehce nám už zapadá sluníčko, tak musíme pohnout, abychom to stihli ještě před západem, abychom tam z toho něco měli. Nahodil jsem si letadlo, zapnul jsem baterie a zalignoval jsem IRS, to je asi tak všechno, tady můžeme ještě zapnout window heaty a dumper, nebo respektive já dumper a window heaty. No a naboucháme si to do počítače, takže FMC position už máme. A ruta bude teda z Mike Mike Uniform November, což je ICAO kód cancunského letiště. No a bude to na Laez Airport, což je teda Lima Papa Lima Alpha. Dráhu budeme využívat v Cancunu 12 pravá, nebo 1-2 pravá, protože je delší. A jelikož je v Cancunu nějakých 27 stupňů a jsme dost těžký, tak budeme využívat plnou délku dráhy. Naštěstí jsme ale skoro na výšce, na nulový výšce, takže to je suprový. Flight number máme SkyTravel 0921, protože letíme už zpátky z Cancunu. Departure v té Americe je takový zvláštní, každopádně nevadí, ale první bod našeho flight plánu je Nucan a odletovka bude Nucan 1 Alpha. Tak, já si sem nabouchám rutu a vám to už tradičně zrychlím. A direct lakta. Trochu mi tady zabralo práci zjistit, jak se tam vlastně zadávají ty ruty přes Atlantik, nebo respektive tyhle body West a, nebo North a West, protože každý letadlo to má trošku jinak to zadávání, každopádně tady na Boeingu to máme 38 North, nebo respektive, když tady chceme zadat 38 North, 40 West, tak je to 38 40 North. Tak, activate, kontrolujeme si, protože přece jenom je možný, že se tam něco dalo špatně, ale myslím si, že by nemělo. Tady odlet, ten vypadá v pohodě. Tady si můžu už to. Hlavně, aby ty přes Atlantik, aby tam byly v pohodě ty. Jo, to vypadá v pohodě, dobrý. To vypadá v pořádku, tak execute. Co si sem rovnou můžeme, nebo než si to vyplníme. Zero fuel weight máme 43,1. Rezervy máme 2,4. Cost index máme klasicky 31. Počáteční 394, ti to naplánuje, no každopádně máme 330. Počkej, možná, že by se vyšlo 350, ale jde. Počkej, že by to vzali jako... Tyjo, tak teď mi to minulé nevzalo, no tak dáme tam zatím 350. A uvidíme pak v letu, to bude jednodušší. Ano, tak.
3-5-0, Cruisewind tady máme v pohodě, takže si tady najdu jenom Top of Climb. 3-3 tady, takže tenhle musíme, 2-4-3. 1-8. Ice Deviation máme 11, konkrétně plus. Transgelatitu 1850, souhlasí. Tak, using reverse proof, neboj, v pohodě. N1, tak to máme počítaný tady. Máme klapky 5 teda. Take off the rate nemáme žádnej. A selective temperature máme na 35 stupňů. Teď tam hodíme 35. Ale dva klidně tam necháme. 99.2 a tady je 98.2, to je potom s APU, nebo respektive s bleedama. Klapky 5, radši. To jsou trošku jiné rychlosti, teda nevadí. Takže jo, než se tady vyplníme stejně tohle. Vítr máme 140. 11. Heading dráhy máme, nebo kurz dráhy, ať mluví česky, je 125. S lomenem samozřejmě. Se můžeme vrátit a tady máme 150, 152, 158. Jsme docela těžký. Kryt si můžeme vypnout. No a tohle máme, takže si tady dáme fix a na plánu se tady ještě etopsy. Vám můžu ukázat, takže entry point je na Bermudách, takže Tango X-ray Kilo Foxrot a Foxrot. A exit máme Lepl A, což je teda naše cílová destinace i. Dáme si tady vzdálenost 400 námořních mílí. Takhle. A potom si sem hodíme další bod, který bude etopsovaný. A bude to bod rozhodnutí, který máme. A který máme, napíšem ho sem. A ten bod se nachází, já si ho tady najdu. Nikde mám mapu. Simbrief. Tady. A ten bod se nachází u bodu 37.050. Nebo před bodem 37.050. 37.50, tak. Super, já jsem to tady rozhodil ještě na hra. Tak to tady. Tak, 37.50 je to před ním a ten je November 36.46.9 a West je 05.051.9. Tak. Teď by to mělo jít před něj. Tak, máme tady waypoint 1, který si hodíme do fixu. Máme ho tady, tím pádem tady ho můžeme smáznout klidně. Tak, delete. Ale pokud se nepletu, tak by tady měl pořád zůstat, ano. Ale v pohodě. Takže tam zůstal, no a to je bod teda našeho rozhodnutí, kdyby se náhodou něco stalo při etopsu, tak. Tam se rozhodneme, jestli budeme pokračovat, když budeme za ním, nebo jestli se vrátíme, když budeme před ním. Tak, já vám to tady můžu ukázat. Tak, tady je Bermudy. Tímhle s tím vstupem do etopsu, tady máme bod rozhodnutí. No a potom etopsový letiště nahoře je potom v Kanadě. A tady máme vlastně tato část, si můžete všimnout. Kvůli této části musíme mít etopsovaný led od této. Tak je to nějakých, nevím, 600 by to mohlo být teoreticky nějaký nautical miles, tak kvůli tomu musíme mít etopsy, protože tam není žádný adekvátní letiště do hodiny letu. Tak, to tady máme, no, tohle máme nastavený, to jsem vám vysvětlil docela dobře, nebo myslím si, že, nebo dobře, já jsem to nevysvětloval moc ani, ale spíš jenom jsem řekl, o co jde. Tak, tady si dáme 158. 158, tady 125 vlastně máme, tady dáme počáteční stoupání, můžeme dát třeba 120 dáme. Tak, zapneme Fly Directory. Zapneme LNAV Auto Throttle. A můžeme asi jo, takže terén, tady si zapneme ještě takhle airport. Jo,
Tak jo, myslím, že jsme připravení. Tohle jsme asi nabordovali už teda. Nabordovali. Jo, ne nabordovali, vidíte, tohle jsem s váma chtěl ještě projít. A to jsem úplně zapomněl, jsem se pak vrhnul rovnou na počítač. Payload máme 15200. A už vím, kde bude problém. Už vím, proč mě to nechtěl pustit. Takže 15200. A tady už vím, kde bude ten problém. Pardon, performance. 3-4, jo, jasně, tady to je. Tak. Už mi to zapadá do sebe. Tak, paliva máme 20870, takže úplně plný nádrže. Super, to máme. A co my? Mám za chvilku půlnoc, UTC, pěkný. Já si tady projedu checklist. Mezitím tady... pardon, takhle jsem chtěl, mezitím tady první důstojník. First officer projde, udělá walkaround. Projde se kolem letadýlka. A tak. Takže on jde, já si tady udělám checklist, udělám si testy a vám to můžu zrychlit. Super, to máme. Mezitím se nám tady vrátil kolega, takže tohle můžeme zase retracknout, tohle můžeme klidně už nechat puštěný. No a můžeme to nahodit na APUčko, takže tady si zavřem. A nahodíme to na APUčko, tady starting APU. Tak, super. To si nahodíme, kolik tady máme teplotu vůbec, tady mrkneme. Ježiši, tady máme trošku chladnější, dáme to tady na tuhle čárku. Tak, super. Dobrož. 0, 0, 0, pěkný. Tak, brzdy můžeme dát RTO. Isolation valve jsme, pardon, crossfeed jsme vyzkoušeli. Tohle můžeme, tady si rozsvítíme všechny přístroje, jestli nám všechno funguje. Vypadá to, že ano. Jinak, co jsem neřekl, tak přiletíme teda na Azory, tak přiletíme v noci. Ale do Prahy potom už přiletíme za dne, někdy kolem 12. bychom tam snad měli být, nějak takhle. Tak jo. No, počkáme, až se nám nahodí APUčko. Který už se nám nahodil teda. A co my můžeme udělat, takže si tady zavřeme, dveře. Já se jenom zkontroluji, ale tohle už doběhlo. V pohodě, tohle všechno v pohodě doběhlo, palivo máme. To je dobře. No a můžeme udělat before start checklist. Flight errors, closed and locked, fuel. 20.870 kg, pumps gone. Passenger sign. Set. Windows. Windows locked, MCP, V2.15.8, heading 125, altitude transition je až nahoře, takže altitude 12,000 feet. Take off speeds, V1 150, rotate 152, V2.158. CDU prefight completed, rudder and aerolin trim 3 and 0. Tak se jde jako briefing completed a anti-collision light zatím standby. Tak, co my si tady uděláme, tak si tady odpojíme, tohle máme ten zapojený, zapneme APU bleed. Odpojíme si tady tohle, schováme si tady schůdky. No a naplánujeme si pushback. Co jsem ještě nezmínil, tak máme teda, nebo letíme teda v Americe, takže máme QNH zase v inčích, takže aktuální QNH je 2985, ekvivalent je to 1011. Tak, teď nám přijede kolega s pushbackem. Mezitím se nám tady trošku setmělo, ale v pohodě, že nesraste se tady hlavně. Myslím, bychom ještě nemuseli taky odletět. Tak, kolik máme trim? Jo, trim jsem se tam nehodil, super. Máme 6, tak tam hodíme 6. Dám tady přes tohle tlačítko. Nádhera, tak máme tady kolegu. Takže checklist máme hotovej. Pak zapneme ještě anti-collision lights a bude to všechno. Tady to máme odpojený, no to možná jenom svítí, že jo, v pohodě. Jenom tak to svítí, dobře. Dobrož. Tak anti-ice nepotřebujeme.
Krásně nás kolega nadzvednul. My můžeme zapnout anti-collision light. Krásně za flydeck. Go ahead, sir. Walk around check is completed. All doors, hatches are closed. The safety pin is inserted. Release parking brakes. Tak jo, to máme. Before start checklist máme taky hotovej a můžeme asi jít na to. Takže parking brake is off. Number 2 is clear. No, půjdeme startovat motory, takže vypneme peky. Number 1 is clear. Ok, bleed máme zapnutý, super. Takže starting engine number, předtím jsme letěli na pravý, takže teď musíme na levej. To jsem zapomněl překliknout a každopádně ještě jsme nestartovali, takže to je v pohodě. Takže starting engine number 2. Jestli zapneme stopky. A jestli mi to podaří tefy, super. Tak už máme lehce tmu. A já to tady rozsvítím takhle úplně naplno už, klidně. To je 19 zatím. Jo, brož, tady to je myslím naplno, není ještě takhle dobrý. To je 25. A toč se. Pushback is completed, set parking brakes. Tak jo, pin máme, můžeme zamávat. Super. A zapneme generátory. Tohle máme, tady máme auto. Becky. Bleed. Tohle máme, engine start switch is continuous, AP off. Super, můžeme udělat. Before taxi checklist, generators on. Probe heat. Auto. Anti-ice off, isolation valve. Auto. Engine start switch is continuous. Recall checked. Auto brake RTO. Engine start level idle detent. Flight controls checked and ground equipment is clear. And clear left side. And clear right side. Dobrý, tak jo, můžeme jít na to. Tady mám jenom v rychlosti ukážu, kudy budeme pojíždět. Šup šup, tak. Tady Bravo 7, Charlie až k dráze. Holding pointu dráhy 2, 1, 2, pravá. Tak, zapneme světla. Povolíme brzdy. No a můžeme sehnout. Tak, jsme těžký, takže zase musíme trošku přidávat víc. No a tady hnedka na Bravo 7 doleva. A potom pádíme na Charlie a dráze 1, 2, pravá. Tak, jinak, co vám můžu trošku napovědět, že se můžete těšit, až se vrátíme do Prahy, tak se můžete těšit na Maxe, ale to si necháme jako překvapení další informace. Nebo nechám jako překvapení, že nikdo o tom další neví. Komu bych to taky říkal, že jo? Tak, left side, clear. A se otáčí pomalu, nevadí. Right side, clear too. Tak, se přidáme trošku. Jo, dobrý, aspoň jsem si už trošku zvyknul, že když
chci se hejbat, tak musím přidat trošku víc těm motorům, no. Protože jsme dost těžký, takže... Takže tak prostě. No a máme před sebou Charlie, kterou využijeme krásně k pojíždění a... Safety instruction zádu a teda, Pomaličku, ale jistě se blížíme k holding pointu dráhy 1-2 prava. Můžeme udělat before takeoff checklist, flaps 5 green light, stabilizer trim 6.0 units. No, trošku ještě takhle set. A before takeoff checklist completed. A jestli můžeme dát cabin crew, take our seats for takeoff. Tak, nádhera. Super, můžeme zapnout světla, můžeme zapnout odpovídač. Stopky si dáme potom až na dráze, zapneme medradar. Tady terén máme, tady se trošku klidně oddálíme rovnou. Jo, 27 stupňů, takže uvidíme, jaký bude vzlet. Podle mě bude docela dlouhej, protože přece jenom V1 máme 150 na klapkách 5, což je pěkný. Tak snad to Open Performance Tool dobře hlavně spočítal. A tak D-rate nemáme, máme jenom Selective Temperature, takže by to mělo víc. Každopádně na klapky 5 určitě. V reálu to zlítali na klapky 1, to jsem se neodvážil. Přece jenom. Ne, že by ten OPT byl blbej, to v žádném případě, ale přece jenom ty pětky jsou taky jistější, když jsme takhle plný a přece a je 27 stupňů. Tak, nikdo tady není, takže vstupujeme na dráhu 1-2 vpravá. Right side clear. Left side clear. Right. Checked. Toto všechno máme, nádhera. Tady se otočíme. Tak, no, 9, no. Mohli jsme trošku víc pomalit ještě, ale do těch 10 je to v pohodě, no. On runway. One, two, right. Tak. Přibrzdíme si, nebo zastavíme skoro. Zapneme stopky, checklist máme, klapky máme, odpovídat světla. Všechno máme, takže vypneme taxi lights. A můžeme i na to. Tak. 40. Take off. Set. Any knots? Checked.
Teď. Přitahuji ještě víc. Dobře, tak ještě víc přitáhnem. Gear up. Gear off. Lights off. Ta krása. Tady můžeme naletět pomaličku takhle. Tady máme moře už hnedka, nebo respektive oceán. Ne, vlastně moře, že jo, tady Karibské moře. Kecám, tady Karibské moře. Tak jo, můžu zapnout autopilota. Autopilot. Teď stráme víc klidně. 210 tam hodíme zatím. Vlastně za chvilku bude mít 3000. Jo, tohle jsem si zapomněl ještě překliknout takhle. Tak, flaps one. And flaps up. And off. Srovnáme si heading, si to můžeme trošku odálit. No a loučíme se s Cancunem, s Mexikem. Asi dlouho se sem už nepodíváme. Možná, že už třeba nikdy, nevím. Do Cancunu přesně asi nevím, do Mexika možná třeba někdy ještě, jo. Pěkně, možná si to někdy zaletíme třeba znovu, dle túru. Najednou. To asi ne. To asi ne. Tak, after the checklist. After the checklist, engine bleeds on. PEX, auto, landing gear, up and off, and flaps up, no lights, tak. Super, after takeoff checklist completed. No a krásně při západu slunce, tohle je nádherný, jako, to je fakt super. Ten západ slunce a my letíme stříc černo-černé tmě. A tady si dáme flight level 330, což je náš počáteční. Jsme přišli na to, že jo, protože jsme tam mohli mít až 370. Jo, tak ještě netočíme, tak to dáme sem takhle, na obraž. Upravíme si opět heading. No a za chvilku budeme mít flight level 100. Tak, já jsem vám tady nechal na schvál rozsvíceno to dim, protože pro to video je to lepší. No, sice takhle je to reálnější lítat, ale... No, pro to video je to lepší, no. Přistávání asi necháme normálně zasnutý světla, ale přece jenom... Takhle. Teda, proč jsem zapnul, vypnul turn off, no, co nevadí. Teď už je stejně musím zapínat, to je jedno, ale... Nevadí, nevadí. Každopádně za chvilku máme flight level 100. Ej, to je fakt hezký, to je fakt hezký. Flight level 100, lights go off. Engine start switches off. And passenger signs auto. Tak jo, já myslím, že pro tuto první část by to stačilo. Pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Pokud u mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, aby vám neuniklo přistání na Azorských ostrovech, případně další videa. No a já se na vás budu těšit u další videa. Pokud máte nějaké otázky, určitě pište do komentářů, popřípadě se připojte na náš Discord server, kde se nás můžete úplně v pohodě zeptat, klidně i ve voiceu. Tak jo, díky moc a mějte se a užijte si let zatím, naslyšenou.